Pane bože, tohle asi nedám lidi. Tohle nemůžu dát na YouTube do háje. Zdravím všechny u novýho videa. Dneska se společně budeme dívat na strašidelné YouTube Shorts. Každopádně pokud se vám video bude líbit a budete chtít pokračování, už to znáte, hoďte sem like, sdílejte tady tohle video a já to nebudu dál zdržovat, jdeme rovnou na to. Musím se přiznat, že zatím jsem žádný tyhle ty YouTube Shorts strašidelný neviděla, nebo celkově já nekoukám na YouTube Shorts, takže moc nějak nevím, co nás čeká. Bojím se, že to budou nějaký jumpscary a tedy, takže creepy video. Dobře, je tam jako napsaný hashtag scary. Tak jo, jdeme na to. OK, to je asi ten filtr nějaký, ne? Nebo... OK. Dobře. Takže to je nějaký ten filtr, který vám mění úsměv, nebo já mám pocit, že už jsem takovýhle filtr viděla, jo? Ale nevím to na 100%. Na téhletý postavě jakože se usměje. Tohle je creepy, no. Tohle je jako mě se stát na nějaký masce, že se usměje. A on se taky usmál. Oni se usmáli na stejno. Nice. Kamarádi asi. To z toho už se stává TikTok, mi přijde. Tady je napsaný. Nebo aspoň to tak vypadá jako TikTok pomalu, jenom je to na YouTube. Ale tak všechny tyhle aplikace od sebe něco berou, že jo. Strašidelné věci, které jsou jako schované ve fotkách. OK. Ježíš, já to vůbec viděla. Já jsem si úplně říkala, je, rodinka. Takhle to jako vypadá, kdyby na fejkovaně, no, ale vemte si, že prostě jdete, vyfotíte rodinnou fotku a tále prostě, nebo možná jsou to kamarádi, nevím. To už vypadá pomalu, jak i kdyby ta holčička tam byla vyfotoshopovaná teď. OK. Já to vidím, už to vidím. Wow. A to ještě prostě stará fotka, ne? Jakože to jsem viděla, ale tak to je hustý. Třeba ale takhle, jako píšou tam, že tam nebyl, ale je možný, že tam byl, jo? Prostě to nikdo z nás nemůžeme vědět. Ale je to hustý, ty oči ještě jak mu září. Tady to se jmenuje strašidelný video na internetu. Můžu si nějak jako, nemůžu si to stlumit, OK. Já se hrozně bojím těch jumpscarů. OK, židlička, takovýhle židličky do háje, přesně to jsem věděla, já jsem to přesně věděla, já říkám, tyhle ty lékačky nenávidím a to je přesně ono, proto já si nepouštím nějaký random videa a teď jdu z mojí komfortní zóny, protože většinou, když si pouštím nějaký TikTok videa nebo něco takovýho a jsou to kompilace, tak většinou jsou to fakt jakože paranormální, pane bože, mě teď bije srdce jak něco, to jsem viděla nějaký takovýhle videa, kde prostě máte třeba kraj jinou krásnou, jo, prostě a najednou tam na vás něco vyskočí. Ještě jsem chtěla říct o té židli, že takovou židli bych si nikdy nepořizovala, ale dobrý. Vy jste hrozný, ty jo, proč dělají takovýhle videa, pane bože. Já jen vidím lidi, jak tady tohle začíná, vidím tu holčičku a už to nechci vidět. Už to nechci vidět, OK, jdeme na to. Ježiši Maria, ne, no jasný, to známe, známe. Úžasný, tam jich je víc těch videí jako nějaká kompilace. Co tam, teď tam nic nedělá. Teď nic nedělá. Co děláš? Teď nic nedělá, je tam, jen tam leží holčička. Aha. Ještě to bude nějaká lékař... Ježíši Maria, to si děláš srandu, ne. Ne, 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 to je hnus, na to se dívat nebudeme. Fuj, prostě proč? Proč to někdo vůbec vytváří? Chápu asi, aby prostě vystrašil lidi, ale nevím, to je takový, to je hnusně, že chudák jako holčičku vezmete takhle. To je behind the scenes z horror filmu. OK. Ježišmarja. O můj bože, ne. Ježíši, to je hrozně creepy. To je prostě, to jsou nějaký filmy teda, které jako byly natočený. Jo, takhle jak je jako připravujou ty. To je hustý, a zároveň je to jako hustý, že tohle jako dokážou. Ale stejně prostě tam ta, jak se pohybovala, tak ty prostě, já bych snad nemohla být ani na tom setu prostě, jo. Jakože já bych se jich bála i tak, i když vím, že je to prostě jen tak udělaný. A prostě jsou to normální lidi, ale prostě nevím, je to hrozně jako creepy, no. Ježíš, takže creepy, nejstrašidelnější video, try not to cringe. Snažte se, abyste necringeovali. Dobře, ale já se stejně bojím, že to bude nějaká lékačka zase. Já si to dám na nejmín, co to jde. Ježíš Maria.
Jo, to jsou tyhle ty prostě. To je jako jen udělaný, ale je to prostě jako... No jasný, no, je to trochu jako cringe, ale... to creepy, prostě odejdou. Oni spolu odejdou a ježiš, prostě... Představte si tu situaci, jo? Ležíte si tak v posteli, spíte. A najednou vám něco zatahá za vlasy, vy se probudíte, nebo nevím, vypadá, jak kdyby byla v tranzu nějakým. Chytnete se za ruku a jdete spolu do lesa. Pane bože, tohle se jmenuje a já, jako to bude lékačka určitě. Já si dám takhle sluchátko jedno dolů, já se vám za to omlouvám, ale já vím, že prostě tohle bude lékačka. Když tak si taky dejte jedno sluchátko dolů. Pošle tohle svým přátelům a uvidíš, kdo bude vystrašenej. Nice. Tak já posílám svým přátelům jako vám, jo, lidi. Jdeme se na to společně podívat. Držíme si navzájem palce, ať to zvládneme, protože to bude asi lékačka. Ježíši Maria, ok, dobře, zavřeš. Zavřeš, otevřeš je blíž. Fuj, ne. Ne, lidi, ne. Ani tam není. Ježíš je tále, dobrý, super, krásný, úžasný. Děkujeme, nashledanou. To, ježiši, já jsem se lekla i tak. Já si normálně přijde. Děsím sama sebe, jo? I když prostě jsem to měla na nejmíň, jo? A já tohle to nemám ráda. Fakt ne. Já můžu koukat na paranormální videa, fakt jo? Kde fakt jsou reální duchové, kde se prostě děje tamto, táhleto, ale když je to jumpscare, tam to u mě končí. Ještě co to bylo? Jaký černý něco. Usmívající se kočka. Co? Ježíš, doufám, že nevyskočí zase. Jdi do háje, usmívající kočko, no a běží už. A ty vyskočí, no super. Ježíši Maria, co to sakra bylo? Tam se jich najednou objevilo strašně moc. Přesně tohle jsou takový ty creepy videa, který lidi jako vytvoří. Dejí se nad tím třeba hrozně hodin práce. A prostě, proč? A tak když to ty lidi baví, tak asi v pohodě, I guess. Aspoň, že to nebylo úplně jako, že jumpscare, chápete? Ježíš, tohle se vyloženě jmenuje jumpscare video. Lidi, já nechci jumpscare video, já si tady co se... Prostě ne. Ale jo, pro vás to udělám, tak jo, jdeme na to. Co tam bude jumpscare? Nice, nice, úplně úžasný. Já se vím, že se stejně leknu, ale já budu s vámi mluvit, abych se jakože nelekla. Budu takhle navazovat s vámi oční kontakt a budeme dělat, že se vlastně tohle neděje. A ježišmarja, ještě jsem to neměla na hlas. Co vám mi napište dolů do komentářů, kdo se díváte na jumpscary. Vyloženě jakože dobrovolně, nebo se vám spíš stává, že prostě na vás takhle něco někde jako vykoukne a je to pak jumpscare. Ale vyloženě tady to napsali, aspoň, že to je dobrý. Když to tam napíšou, tak je to fajn, protože víte, co máte čekat, ale jinak... Nejstrašidelnější video na internetu. Já už to jenom vidím prostě a... Come on. Ježíši Maria, proč? Proč by tohle někdo vytvářel? Proč, sakra? Jako z jakýho důvodu? Co to vůbec jako mělo být? Co to vůbec mělo být, lidi? Já nevím. Nevím, co to je, něco creepy, tohle to nevím, co je. Absolutně jsem, zatím jsem to nepochytila, takže se bojím, co to bude. Co to sakra... Aha, že nesmíš se podívat pryč nebo co? Wow. Já vůbec, tady to mě nějak minulo, co to jako je... Je to nějaká webová stránka, je plná stovek záznamů o předmětech a podivných entitách, které porušují přírodní zákony. Co? Od kdy? Nikdy jsem o tom lidi neslyšela, nevím jestli vy, ale je to divný. What? To jako nechápu absolutně. Kde vůbec berou takovýhle videa, prostě jak to takhle běží najednou na ní, ne? Nevím lidi. Nejvíc znepokojující videa ze starého YouTube. Ježíši Maria. Cože? Co? Co to sakra je? Tohle jako někdy bylo na YouTube? Jakože nějaký takovýhle, co to, lidi viděli jste to někdy? Na jakou teď jako část YouTube jsme narazili? On jakože je zmrzlina, nebo... Co? A tady to je taky divný. Creepy videa nalezený na internetu. Ježiši, co to zase bude? Co?
Okej. Wow. To vypadalo hodně reálně. Co to ale, jako proč? A zase si další sundavá? Já vůbec, tohle jsou fakt ty nejdivnější videa, co jsem snad kdy viděla. Každopádně dneska zdravím Kotha, nebo Kothu, nevím jestli to vyslovuju dobře, za to se omlouvám. Každopádně ti moc děkuju a pokud chceš ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Tady je napsaný scary. Nice, to přesně chceme, jako strašidelný. To je všechno. To bylo všechno. To jsem celkem... jsem vystrašená hodně. Pane bože, tohle asi nedám, lidi. Tohle to je něco o vodě a pod vodou, to asi nedám. Protože já tuhle fobii mám, co tady je napsaná, asi nějaká, nevím, jestli to jmenuje takhle, ale mám prostě fobii z vody celkově, jako z moře a tak, takže tohle to asi nedám. Já půjdu hodně daleko. O můj bože. Pane bože, fuj. Já, i když tohle to mi zatím nevadí tolik, jo, ale když tam bude něco hnusnějšího, tak to... Dobrý, to není ještě tak hrozný. OK, já mám strach jako z moře a nemám ráda takovýhle, fuj tohle, ne. Ne, fuj. OK, to stačilo dneska. S vodou a s mořem jsme dneska skončili. To ne. Démon, který jí dítě. Můžu tohle vůbec zveřejnit, ale když je to na YouTube Shorts, tak asi jako jo, ale můžu tohle vůbec dát do svého videa? Pane bože, to nebude hezký, lidi, to nebude hezký. Nedívejte se na to. Teď kdo je slabší povaha, nedívejte se na to. Já si myslím, že to bude hnusný. Podle toho názvu, nevím. Ježišimarja. Prostě ne. Ježiši, co? Proč to lidi... Ježiši Maria, fuj! Fuj, tak to je nechutný, lidi, tohle nemůžu... A teď to zastřelili. Co to sakra bylo? Lidi, tohle nemůžu dát na YouTube. Tohle nemůžu dát na YouTube, cože, co to je? Co to sakra je? Já, lidi, jsem neviděla divnější videa, jakoby. Fuj, do čeho jsem se to dneska pustila, fakt nechápu. Věci, které jsou větší, než si myslíme, OK? Slunce. Kolik zemí by se vešlo do slunce? Wow. Jako to je strašidelný samo o sobě, no, tady tohle, jako, wow, OK. To je hrozný. Pane bože, tady tohle, to jsme my tady, to je smítko, tyjo, proti slunci, to jsme úplný smítko, to jsme nic, to je strašný, co si člověk jako uvědomí, tak když tohle to vidí. Výletní loď, OK. Tady to je jakože vedle Titaniku, wow, OK. Cože, to jsem nevěděla třeba vůbec. Mně Titanic vždycky přišel strašně jako velký. Pranky, které jsou příliš děsivé pro jejich vlastní dobro. OK, jdeme na to. To nevím, co vůbec jako znamená, ale dobře. Co? Já tyhle pranky... Tyjo, já fakt se dneska naučím hodně nových věcí. Tohle to neznám, co to jako je. A jako vysoký... Jo, takhle jako... Jo, aha. Jo, jasný, no. To jsem možná nějakýhle pranky někdy viděla, prostě, že lidi, nevím, se oblečou do tady tohle, je to strašně vysoký. A potom lidi nahání, nebo něco takového, to bych jako se zbláznila, takže potom nějaký, ježiš, co to sakra, to jsem nikdy neviděla. Prank. To má nějakou velkou hlavu? Ježiši, no to je fakt jako blbý, no. Já bych celkově lidi neprankovala takovýmhle způsobem, protože vím, že bych se sama toho strašně bála, takže bych to nedělala prostě, no. Strašidelné věci, které byly zachyceny v televizi jako v živém vysílání, okej? Okay? Vrah Stephen McDaniel má jako rozhovor ohledně jeho sousedovi, který ho zavraždil. To si děláš srandu. Tak to je hnusný. To je fakt hnusný. We're just trying to find out where she is at this point. I mean,
No one has seen her since Saturday. Prej, snažíme se teď zjistit, kde prostě je a nikdo ji neviděl od soboty. Prostě, že on si myslí, jakože na to nepřijdou, že to udělal on. To je hnusný, ty vado. Víte co, on je narušený, no, takže prostě jako tohle by neudělal jako normální člověk, že prostě někoho zabil, že sousedku a pak mluví o ní, no, nikdo ji neviděl, prostě snažíme se ji najít a tále to, ježiši. We just don't know where she is. Nevíme prostě kde je. Tej, vado, to je hnus. Tady tohle je ten moment, kdy si Stephen uvědomil, že našli to tělo. Že on tam řekl, že asi si budu muset sednout, protože si uvědomil tu chvíli, že asi na to přijdou, no. Předtím tam byl úplně v pohodě, nemůžeme ji najít a oni mu asi řekli, že prostě našli to tělo, že jo? A on úplně, tělo? Já si musím asi sednout. Pane bože, fuj. Byl potom jako později ho chytli teda a má jako doživotí ve vězení. To je hnusný, no, jakoby to je fakt... Strašidelné věci, které jsou ukryté ve fotkách. Tak jo, ještě se podíváme. Ježíš, já už to vidím. Pane bože, vždycky to. Oh, jak to má help, jako pomoc. OK. Pro dnešek by to mohlo být úplně všechno. Absolutně nechápu, co jsem to právě všechno viděla. Byla to neskutečná jízda a pokud byste chtěli teda další pokračování, tak tady zanechte určitě like, sdílejte tady tohle video. Já děkuju, že jste se dívali a budu se na vás těšit zase příště.